Jedním z největších trápení mnoha párů je takzvaný nesoulad v intimitě. Prostě víte, tušíte, cítíte, že by ten intimní život mohl být hezčí, mohl by být lepší, anebo by vůbec mohl nějaký být, protože není žádný. V tomhle videu vám prozradím, co jsou ty nejčastější 3 důvody, proč to v sexu neklape, tak jak bychom si přáli. Důvod číslo 1. A ten možná tušíte. Hraje tu obrovskou roli to, že takzvaně nemáme čas a nemáme chuť. Respektive doufáme, že tak nějak sám od sebe vznikne čas a chuť. Ale vy, kdo už třeba máte i děti a chodíte do práce a do toho se třeba ještě vyhnujete rekonstrukci domu a nebo nějakým dalším projektům, nebo jste minimálně takové období ve svém životě zažili, tak víte, že to jsou chvíle, kdy nejenže nemáte chuť, ale doopravdy máte pocit, že nemáte čas, že nemáte vůbec energii a že raději budete spát, než byste věnovali nějakou pozornost intimnímu životu. Opravdu jsou období v našem životě, která mohou být velmi hektická a ubírají nám chuť na sex. Potíž je v tom, že když to necháme být, tak ta chuť se jen tak sama od sebe neobjeví. A je to škoda, protože když přestáváme spolu intimně žít, tak se můžou objevovat další a další pnutí ve vztahu. A nabaluje se to jako sněhová koule. Protože když čekáme, že to tak nějak přijde samo, tak ono to samo nepřijde. Vždycky bude něco. Vždycky bude nějaká práce, vždycky bude co řešit a ve výsledku pak přijdou i další faktory, které vám zabrání tomu, že byste vůbec spolu chtěli spát. To je ten první důvod. A jaký je další? Druhý je, že často neznáme nebo nerespektujeme to, co otevírá druhého partnera, co se jemu či jí líbí. Že dáváme málo pozornosti to, po čem touží ten druhý, anebo v té nejlepší víře dopřáváme druhému to, po čem toužíme my sami. Dotýkáme se partnera či partnerky tak, jak bychom si to přáli pro sebe. Zahrnujeme ho nebo ji láskou tak, jak bychom si to přáli pro sebe. A snadno se přitom stane, že přehlédneme, že on či ona mají rádi něco úplně jiného. Je to jako taková slepá skvrna, jako něco, co zkrátka nevidíme a ignorujeme a máme pocit, vždyť já se tak snažím, vždyť do toho tolik dávám a on nic, ona nic. Ale je to proto, že tomu druhému dáváme něco, co je třeba tolik nezajímá. Často ani nevíme, co náš partner má či nemá rád. A nebo i když to víme, tak tomu nedáváme tolik pozornosti a nerespektujeme to. Nepovažujeme to třeba za tak důležité. Ale ono to je obrovsky důležité, pokud chceme, abychom se jeden druhému otevřeli. A to už jsem u třetího důvodu, proč utichá intimní život. A to je uzavření. Za sebe bych řekla, že tohle bývá jeden z nejčastějších důvodů a samozřejmě jeden s druhým jsou provázané. Ale když jsme v období, kdy třeba už dlouho nebyly vyslyšeny naše potřeby, kdy dlouho už nebyly vnímány naše emoce, kdy jsme spolu už dlouho nezažili nějaké hezké chvíle a naopak se kupí okamžiky, kdy máte pocit, že vás partner nevnímá, nebo jako muž máte pocit, že vám partnerka pořád něco vyčítá, tak tady už jsme v zóně emočního zranění. Když on či ona udělají něco, co nás bolí, tak my se chtě nechtě postupně zavíráme. A často si to ani neuvědomujeme. Můžou to být i drobnosti, takové to 100krát nic umořilo osla. Ale když dojde k emocionálnímu uzavření, tak zejména u ženy to jde ruku v ruce se sexuálním uzavřením. Pokud si žena zvykne, že nesmí dávat najevo svoje emoce nebo že jsou ignorovány její emoce, tak spolu s tím se uzavírá její sexualita. A tady možná už tušíte, že to oživení intimního života nemusí být tak jednoduché a přímočaré, jak se to třeba prezentuje v některých příručkách o sexualitě. Najděte si ty správné erotogenní zóny, vemte si na sebe nějaké sexy prádlo a bude to. V lepším případě tohle pomůže na chvilku. A často to nepomáhá vůbec, protože ty příčiny, proč to v sexualitě nefrčí tak, jak bychom si přáli, jsou mnohem pestřejší. Jsou zakotvené do našeho každodenního života, jsou ukotvené ve vztahové historii a souvisí i s takovými věcmi, jako to, že když byla žena z něčeho frustrovaná, naštvaná a smutná, tak muž nevěděl, jak s tím má zacházet a prostě odcházel, protože nevěděl, kudy kam v těch situacích. A to je jedna z nejčastějších věcí. A jsou do sebe propletené a navzájem se ovlivňují. Proto, když chceme zlepšit intimní život, potřebujeme se podívat na vztah v souvislostech. A dívat se právě i na to, jak zacházíme s emocemi ve vztahu. Jakým způsobem si nasloucháme, dokážeme vnímat toho druhého, dokážeme vyjádřit svoje vlastní pocity a potřeby. No a v neposlední řadě dokážeme si udělat čas jeden na druhého, protože to je velmi důležité. A bohužel my to tak často odkládáme a říkáme si, no jasně, ale až bude hotové tamto, teď mám uzávěrku, až odrostou děti. A asi tušíte, kam to spěje. A ve výsledku, když se podíváme na svůj život upřímně, tak zjišťujeme, že vztahy jsou to nejcennější, co máme. Jsou naším pokladem, když fungují, a jsou zdrojem velkého utrpení, když nefungují. Už jste se určitě setkali s tím, že když lidé umírají a ptají se jich, čeho litujete nejvíc, co jste nedělali tak, jak byste si přáli, tak ti umírající říkají, no je mi líto každé chvíle, kdy jsem se nevěnoval vztahům se svým blízkým a místo toho jsem řešil práci, starosti nebo něco jiného. A naopak obrovská radost a pocit spokojenosti, úlevy vzniká, když se ohlédneme a vidíme tam vztahy plné lásky, plné pozornosti, plné vzájemné výživy. A přitom vztahy se často nehlásí tak urgentně jako mnoho dalších věcí, které potřebujeme udělat hned teď. Vypadají, že jsou super důležité. A vztahy, péče o vztah, někdy vypadá, že to může počkat. Ale já vám říkám, že to nečeká. A že čím dříve začnete pečovat o ty, kteří jsou vám blízcí, a dávat jim svůj čas, dávat jim svou pozornost, dávat tomu i tu ochotu jít skrze okamžiky, které jsou třeba bolavé a nepohodlné, ale najít nějaký způsob, jak být jeden s druhým v lásce, to je to, z čeho pak budete čerpat po celý život. A pokud máte děti, budete z toho čerpat nejenom vy, ale i oni, protože oni se od vás učí, jak se ten vztah dělá. A já vím, že tohle je pro mnoho žen i mužů takový alarm a říkají si, ach, no tak jak žijeme ten vztah se svým partnerem, se svojí partnerkou, to úplně není to, co bych si přál nebo přála pro svoje děti. A tím vás chci inspirovat, aby to byly právě vztahy, kterým dáváte velkou pozornost ve svém životě. I když to vypadá, že to může počkat, i když to vypadá, že něco je důležitějšího a i když občas nevíte, kudy kam. A pokud byste chtěli podporu, jak se nechat provést skrz nějaká vztahová úskalí, tak využijte některý z programů, který pro vás mám. Je to krásná příležitost dát si třeba společný víkend na takzvaném retreatu pro páry, kde projdete přesně ty části vztahu, kde bývá nejvíce bolesti nebo nejméně pozornosti a naučíte se spoustu nečekaných věcí. Absolventi retreatu pro páry typicky říkají, tyjo, že jsme tohle nevěděli před 30 lety. Tohle by se mělo učit na školách. A posílají tam svoje děti, pokud už jsou dospělé, anebo i děti tam posílají své rodiče. A retreat pro páry můžete absolvovat jako živý kurz, kdy prostě přijedete fyzicky a strávíte společný víkend v hotelu na kurzu retreat pro páry, anebo ho můžete absolvovat i z domova a připojit se k vysílání z toho kurzu a projet si ho v reálném čase, a nebo potom o něco později ze záznamu, který máte přístupný ještě na 6 týdnů. Tímhle vás ze srdce zvu na retreat pro páry, který pořádáme už v brzké době a najdete podrobnosti na mém webu denisapaleckova.cz. A pokud byste cítili, že pro vás tahle víkendová forma není to pravé ořechové, tak je tu ještě kurz Tajemství šťastného vztahu. No a pokud cítíte, že ten retreat pro páry, ten víkend pro vás třeba není to pravé ořechové, tak pro vás mám ještě jednu formu vztahového kurzu a vztahové inspirace. A to je online program Tajemství šťastného vztahu, do kterého můžete vstoupit kdykoliv se vám to hodí. Máte přístup na celých 5 let a najdete tam mnoho inspirace i praktických cvičení, jak být s partnerem v lásce i vášni. Dozvíte se mnoho o tom, jak komunikovat, jak skutečně slyšet a vnímat jeden druhého, jak zacházet s těmi temnějšími emocemi ve vztahu a jak naplno využít potenciál sexuality, intimity a vášně ve vašem vztahu. Podrobnosti najdete na mém webu denisapaleckova.cz. A pokud byste chtěli jenom takovou malinkou ochutnávku na začátek, tak najdete na úvodní stránce mého webu odkaz na 3 klíče pro naplněný vztah. A to jsou takové první 3 kroky, které můžete ve svém vztahu aplikovat. Ať už jste na tom dobře a přát byste si se mít ještě raději, anebo chcete nějakou podporu, když jde ve vztahu do tuhého. A nakonec ještě jeden tip. Právě v těchto dnech, kdy natáčím tohle video, se tiskne druhé vydání mé knihy Tajemství šťastných vztahů. A vy v tomto období při příležitosti toho druhého dotisku máte příležitost objednat knížku s 20% slevou a dopravou zdarma. Aby nakladatelství mohlo tuto slevu a dopravu zdarma pro vás mít, potřebujete kód, který dostanete na mém webu denisapaleckova.cz/kniha. Mějte se krásně, přeju vám nádherný čas plný lásky a moc vám přeju, abyste ve svých vztazích zažívali hodně radosti.